Časný prestiž, dámy a pánové, zdraví vás od dalšího videa. Dneska se zahrajeme hru jménem Pixforce a dáme tady, prosím, tak 3 lajky. OK. Tak jo, jdeme na to. Prosím mě něco, se budu koukat, nekoukám. A co mi padlo? 20 korun, jo. Bude to mít víc Spartů. Vytvořit novou hru. Oh yes. Tak jinak, jak jste se měli? Já, úžasně. Český jazyk si dáme. No jakože byste chtěl učit český jazyk. Ale... Tak jo, máte sardinky. Oh yes. Vyberte další slovo. Oh, tak třeba toto. Já nechci. Ach jo. Tak to bude asi listí, že jo? Co by to bylo? List. Joha. No i to mají takhle. A on... Oni to mají takový lidský. Limetka. Oh yeah. Tady bude drak. Drak. Když první úroveň splněná. Jdeme na další úroveň. A třeba tohle nůžky. Se nějak seklo, já jsem myslel, že to je špatně. Tohle je... Jo, pšeně. Uje. Co to je za psa? To si pak vyhledáme, to se necháme. Co je tohle, ty vole? Svazek? Ne. Já se jenom tady zapnu. Vyfinu, počkejte. A jdeme se podívat do nápovědy. Počkejte vlastně. Kolik má písmen? Má to 6 písmenek a na 6 písmenek a na konci jako OK. Šest písmenek a na konci jako Opa Gangnam Style. Yeah. No, snap, doufám. What the fuck is shit? Fix answer. A česky jako tajný. Jo. Na konci jako
sorry. Ale... No, nevím. Tohle to jsme měli. To uprostřed teď. OK, jsem zpět. Zatím jsem to našel, jsem hraje za menší stych. A je to svitek. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sorry. A nevím 7 písmen. Oh yeah. Seven Raiders. Ten zpět a jmenuje se The Pekines. Teď bude střih, sorry. Jo, Mirku. OK, sorry za menší střih, protože přišel Mikeš. Pozdrav. Pozdrav Mikeši. A je to Pekines. Pekines. A čekal jsem, že užiju až v 5. úrovni, ale já jsem prostě blbej. Šeptání. Na chvíli přemýšlel o štětec. Perly. Telefon. Já už jdu. A disk. Já vím. No. OK, tohle bylo kratší video, já se s vámi loučím. Vidíme se u dalšího partu a zatím čus.